Pane Varaďo, gratuluju k vítězství, které se opět nerodilo lehce. Co jste si pomyslel, když jste po čtvrté v téhle sérii prohrávali na začátku druhé třetiny? Možná to kluci potřebují, jo, aby se to z nich vyždímalo, a myslím si, že kluci k tomu přistoupili parádně, ne, nesložili zbraně, pak jsme udeřili přes soupeře, odskočili jsme krásnými góly. Myslím si, že tohle je skvělý návrat do série pro nás a taková spruha do těch dalších bojů, které nás čekají. Jak jste prožíval vlastně ten obrat během 9 vteřin, jak se to vlastně urodilo z vašeho pohledu? Tak ten druhý gól je zřejmě nalomil, hnedka v zápětí Erik Hrňa vybojoval kotouč, přebrusil Moravčíka, dal to na brány, myslím si, že tam se projevila taková ta budoucí houževnatost Itna Verka, který předskočil obránce, dal další branku, a to je prostě, to je nalomilo. I když snížili potom zase v přesilové hře, myslím si, že jsme ten vývoj kontrolovali a zaslouženě bereme dnešní vítězství. Dneska tak trochu pod taktovkou Erika Hrni, ale důležité góly dávali Aron Chmielevský, ten Verek, kteří byli tak na pozemezí té sestavy, 13 útočníci, vy jste vytáhl výš. V čem oni jsou prospěšní pro tým? Tak určitě si to přejeme, aby takhle taková výkonnost je provázela dále, ale v hokeji to je jeden večer, vám to lepí, a no, po druhý to není až tak takový takhle dobrý, takže ten prostor na ledě nemají takhle velký, ale musím říct, že dneska tam tahalo všech 20 hráčů za jeden provaz a podpořený výkonem Šimona Hrubce, to bylo zasloužené vítězství pro nás a skvělý vstup do té domácí trojzápasové série. Určitě nevěříte na náhodu, určitě jste na to taky nehráli, ale nemůžeme si nevšimnout, že to je 8. vítězství hostujícího týmu v téhle sezóně, tak dodávalo vám to možná trošku klid před tím zápasem? To ani ne, spíše jsme se soustředili sami na sebe, chtěli jsme zopakovat ten výkon včerejší. Myslím si, že tenhle ten zápas nám dodá sílu do dalších bojů. A hráči si uvědomili, že ty první dva zápasy, které nám utekly, nebo nechali jsme si utéct doma, byli pro nás zklamáním, a teď je to stálo spoustu dalších sil to vrátit zpátky za stavu 2-2. Myslím si, že v tomhletom, a jsem přesvědčen, že v tomhletom výkonu budou pokračovat, ať už to dopadne jako.